Vážení spoluobčané, vítám vás u prvního vydání videonovin v novém roce 2025. Na tomto místě jsme zahájili adventní čas, kdy 1. prosince jsme rozsvítili vánoční stromeček. Děkujeme za to krásné kouzlo. Vánoční pohodu jsme si užili spoustou kulturních a společenských akcí. A pojďme se podívat rovnou ve víru aktuálních událostí, co řešíme v novém lednovém roce. Na novém zdravotním středisku zahájila tento týden provoz ambulance dětského lékaře, takže máme kompletní zázemí střediska obsazené všemi lékaři. Během následujících 2 měsíců bude ještě spuštěn provoz lékárny, výdejny léků. Revitalizace celého areálu zdravotního střediska vyšla na takřka 30 milionů korun. Dále jsme investovali 2 miliony korun do rekonstrukce víceúčelového hřiště, zejména do nového zastřešení. Normálně se tady proháníme na ledové ploše na bruslích, bohužel letos došlo k mimořádné události a k technické závadě, ale více nám o tom řekne pan místostarosta, pojďte dál. Za všechno může tento kompresor chlazení, který nám vypověděl službu týden před začátkem vánočních prázdnin. Bohužel týden před vánočními prázdninama sehnat nějakou servisní firmu, která by začala řešit servis tohoto kompresoru, prostě nebylo v našich silách. Tudíž jsme bohužel začali řešit servis až teď po novém roce. Jak vidíte, kompresor je připravený na odvoz do servisu na Vysočinu. Jenom pro vaši představu, tento kompresor váží 1,5 tuny, takže jenom ta samotná manipulace s ním není vůbec jednoduchá. O tom, jestli bude kluziště v letošní sezóně aspoň pár dní v provozu, rozhodnou následující dny, kdy budeme čekat na nějaké rozhodnutí ze servisu, jestli se podaří kompresor v dohledné době opravit. O tom, že Dambořice žijí bohatým kulturním životem, nás přesvědčí následující plesová sezóna. Již 18. ledna se koná za námi v katolickém domě myslivecký ples. 8. února vás zve folklorní soubor Salajka na tradiční krojový ples, v neděli 16. února na dětský krojovaný ples. V sobotu 1. března pořádají hasiči tradiční průvod masek neboli ostatkový průvod obcí a v neděli 2. března pořádají v sále katolického domu dětský maškarní karneval. Vážení diváci, a my se s vámi pomalu dnes loučíme. Do nového roku 2025 vám přejeme hodně štěstí, zdraví, osobní spokojenosti a budeme se těšit na další setkání.